Nebudeme se bavit o tom, že jsem fakt hloupý člověk a kvůli mám hlouposti. Jsem si ale nechala ujít jakoby cestu do Londýna, jelikož jsem dneska jakoby zaspala a nasedla jsem před 10 minutama do busu, ve kterém jsem zjistila, že nemám pas. Tady jsem rychle vystoupila. Šla jsem si pro pas, jdu na vlak, tudíž to znamená pro vás to, že nestíháme i role stream v Praze. Pravděpodobně budeme streamovat na hotelu, ale snad vám to nevadí a za to chápete. Hello týme, my už jsme na hotelu. Getting ready to dinner, chápeš, už ovládám úplně plně moje angličtinu. Ale co jsem vám chtěla říct je to, že teďka jsem přišla na pokoj pro powerbanku. Ale co jsem vám chtěla říct je to, že za malou chvíli vám zapnu stream. Nebude dneska nějaký extrémně dlouhý, protože je toho mraky dneska. Ale zapnu nějaký stream, budeme se tady projít po okolí a budeme se tady prostě procházet po Londýně a to je vše. A mezi tím vám natáčím vlog, takže se nebojte, vy co zmeškáte stream, uvidíte i vlog. Jakoby jsem v Londýně. A proč? Protože mě jsem vzala Red Bull. A to je co? Tady jsou nějaké dveře, kámo. No to je jedno, já vám udělám teďka room tour. Takže toto je můj pokoj, já vám to ukážu takhle. Jsme někde na hotelu, že v centru nebo kde? To jsem já. Ahoj. Tady mám sprchu, tady je moje obří gigantická postel. Co to je? Tak to je husté. A co jsou tady tyhle dveře? To mě zajímá třeba jako. Jak to funguje? Halo, asi takhle to nefunguje, asi to není pro mě. Můžeme objednávat a vodu tu máme, thank you. Hned vám vše povím. Jdu vám sdílet svoji experience. Ty kokos, to je světlo, jak debil. Hello, mé jméno je Teres a jsem v Londýně. Jsem tu, protože jsem se přijela podívat na Loco event. Nikdy jsem nehrála Loco, by the way. Jela jsem semka s Red Bullem, chtěli mě vzít sebou, říkám, tak já teda, když chcete, tak já půjdu, viď. Ale dnešní den byl jakoby plný překážek, takzvaně. Já jsem šla spát dříve než normálně, takže jsem nešla spát v 5 ráno, ale ve 3. Ráno mě zbudili lidi z chatu, za což vám jakoby moc děkuju. Se mě zbudili v 7, jenže já jsem jakoby minutu na to usla a probudila jsem se v 9 a vlak měl v 8, by the way. Hledala jsem si nejbližší spoj, jakoby. Aha, furt zahledý ucho. Abych jela do Prahy a v 10 jsem seděla v buse a říkám, pecka, ideálka, sedíme v buse, to už se nic nepokazí. Těsně předtím, než ten autobus odjel, minutu předtím, než se zavřely dveře, jsem si uvědomila, že nemám pas, bez kterého mě nepustí do Londýna, do Anglie. Tak jsem se vracela a hledala jsem rychle jiný spoje. Už jsem se jakoby pomalu směřovala s tím, že vlastně nikam neletím. Mezitím jsem si koupila jeden vlak, jenže jsem pak potom, co jsem ho koupila, tak jsem jakoby si uvědomila, že on jede 4 hodiny. A tudíž to není worth it vůbec jako cestovat s tím a může jít později a tím, co pojede kratší dobu. A už se to nedalo vrátit, takže jsem se na další bus. A ten jel z jiného nádraží, než jezdí normálně všechny busy a tak. Takže jsem to tam hledala, měl zpoždění 10 minut. Tak jsem nasedla potom už, všechno v pohodě, vyjeli jsme. Už jsme byli 20 minut prostě v Brně někde, nevím kde. A najednou prostě si ten autobus rozmyslel, že se otáčíme. Protože nechali na nádraží paní, která šla na toalety, když měli jakoby pauzu. Říkám, ok. Tak jsme se vrátili a jeli jsme zpátky. No a konečně jsem dojela do Prahy a nebýt Lukyho, tak pravděpodobně nestíhám nic. Luky pro mě přijel, odvezl mě na letiště, díky bohu. A pak jsem přijela na letiště, sešli jsme se všema, s Isaacem, Alkanem a Red Bullem. Byli jsme už ready na vše a tedy. A že letíme až 16.30. Já jsem celou dobu v hlavě měla zafixováno, že 15.30, nevím proč, říkám, co? Tady jsem tam vlastně ještě jakoby hodinu a něco čekala. Ale jakmile už jsme nasedli do letadla, tak všechno insane. Úplně, že insane.
My jdeme za chvilku na Véču. Ani nevím, kam jdeme na Véču, ale těším se. Dala bych si fish and chips. Potom vlastně buď půjdeme na drink, anebo já půjdu streamovat. Já jsem dneska ještě nestreamovala a strašně mi chybí stream s mýma lidma a chybí mi to. Zítra půjdeme po nějakých památkách a pak půjdeme na MSI. Takže jakoby já tam budu ztracená jak Alenka v říši divu a budu šťastná. Takže já valím na Véču, jdu si já. Jaký byl vlastně tvůj první let, jak jsi ho užil? Bylo mě prdel, ale docela dobrý. Docela dobrý. Já jsem se nudil, tak jsem hrál šachy. Nebál jsi se, jak bylo to? Jak to tam skákalo na konci? Ne, já jsem si říkal, že v moment, já jsem se jako nějak smířil s tím, že v moment, co jsem si sedl do toho letadla, tak prostě už není cesty ven, takže jestli umřu, tak jsem si řekl vlastně, no tak co se stane, že? Kill your speed, not a child. Aha, jaká slančka. To je dobré. Jsem zdravá, jak se zítra budu vlnit vlasy, když nemám tu kravinu do zásuvky. Může mi někdo vysvětlit, jak mám toto strčit, že do tohoto? Já mám strašný hlad, tyjo. To je tady voní jídlo zas. Jaj, týme, my jsme asi tady už. A já si to zapnu ještě potom po Véči někdy. To budeš celý den chodit po Londýně. Dneska. My teďka jdeme na drinčík, víš? To je jakoby opening Londýna. A zítra ráno chodíme po památkách a potom jdeme na oběd a potom jdeme na MSI, neboli jdeme se kouknout na Lolko event, i když absolutně netuším, co se v té hře děje. Potom budeme hrát z Red Bull Gaming Sphere. To je insane, to uvidíte potom. A potom, nevím, večer. Potom je zase Véča a podle mě zase půjdem na drink. A to stejný v neděli, jakoby. Já? Party! To jsme tuto? Aha. Týme, já se s váma loučím, tady je nějaký klub, co to je? Týme, loučím se s vámi, jdeme, bye bye. Krásný večer všem. My jsme byli na super jídle, na božím ping-pongu. My jsme byli na večeři a dávali jsme si steakos. Dávali jsme si asi... No prostě tam bylo velký talíř plný masa, my jsme si to šérovali a k tomu jsme dostali dva velký talíře hranole, to bylo... A pak jsme se dali já a Hajzat sorbet. Byla dobrá zmrzka, byla ovocná. A pak jsme šli na drinčík, jsme do takového baru, kde byly pingpongové stoly, byly jich tam asi 40 kokos, ne, dobře to ne. Kolem 30 jich tam mohlo být. A my jsme tam měli takovou, jakoby, takový sál pro sebe, jakoby Red Bull. My jsme hráli pingpong a měli jsme tam pivo zdarma a byl tam jenom Heineken a něco, co má být jako korona. Ale nechutnalo to tak a nevadí, ale bylo to super. Bylo to super. Hráli jsme ping-pong jak godí, takže si myslím, že jakoby příští rok začínám jako profesionální kariéru tady v tomhle, protože fakt jako to bylo tip-top. A teďka jsme došli na hotel a půjdeme spinkat. Jsem vám jenom chtěla popřát dobrou noc. Vidíme se ráno po snídaní, před snídaní. Nevím, uvidíme. Já jsem teď byla na snídani, dala jsem si klasickou anglickou snídani takzvaně, skoro. Jsem spoko, potřebuji si nějak vymyslet nějaký způsob zalazování bot, protože mám nový boty. A tady prostě jsou ty tkaničky strašně dlouhé a je to hrozně štve. A nevím, co s tím mám dělat. Já se jdu dochystat, byla jsem na snídani by dvě první a to jsem si myslela, že tam budu poslední. Jsem full. Takže já tady čekám na naše přátele v
a nebo jsme v lobby. Jsem strašný nerd. Chtěla jsem říct, že jakoby dole v hotelu, no prostě dole, chápeš. Děláme sraz v 9. Takhle vypadá můj dnešní make-up os. Mám i lesk výjimečně, abych se leskla, ne. A jdeme se podívat na nějaké památky. Hello týme, my jsme teďka u jakého mostu? Jak se to jmenuje? Prostě to je nějaký most, pěkný. A tu jsou úplně že mrakodrapy. Dívej, máme na ruce, takže mrakodrapy. Oh my god, tady se jde koupat, týma. Já tam chci sbírat mušličky nebo něco. Ale je to tady mega krásné. Je to tady mega krásné. Všichni tady točí, fotí, všichni se děláme fotky, videa. A je to strašně krásné. Teďka se přesouváme někam. Já absolutně, že nevím kam. A budeme, že k Big Benu. A tak. Právě se nacházíme na pokraji řeky Temže. Tu před námi je Big Ben. Tada! Doufám, nevím. Tu je London Eye. Je to strašně obří. A cesta na tom trvá prý 30 minut, kámo. Dokážeš si představit, že takhle 30 minut jdeš? Absolutně ne. Je tady strašně moc lidí. A tady je... Oh, tady je kuň! Mořský. Jo, chlapr. Co tě zaujalo v Londýně? Mořský koník. Tady máte sneak peek mého outfitu, já se právě jdu chystat, protože jdeme do Red Bull Gaming Sphere, což znamená, že to je nějaká gaming něco od Red Bullu. A je tam počítač, dva počítače vlastně, budeme tam mít dva počítače a budeme ho tam streamovat, kámo. Tak já se tam těším, doufám, že dostaneme nějaký Red Bull, bo mám říct, že někde byl. A dneska jsme ušli 15 km, by the way. 15 km jsme ušli, chalus, kámo, to. My nechodím ani za rok sama, ty kokos, že z obchodu domů. Ale ušli jsme 15 kiláků. Pak jsme vlastně byli na MSI v LOLku. Moje pocity z toho jsou takové, že LOLko mi přijde totálně boring na sledování. Sorry všem fanouškům LOLka,
ale mě to fakt nebavilo, nebo jako první dvě mapy mě to absolutně nebavilo, já jsem vysloveně usínala. Ale potom jakoby byla nějaká mapa, která byla prostě že víc vyrovnaná, už ani nevím, jak se jmenují ty týmy, který hrály popravdě. Vím, že jeden byl T1, to vím, ten znám, protože to promujou skoro všichni mý kamarádi, co mám na Instagramu, ale ten druhý nevím, jaký byl. A ta, ne, čtvrtá mapa to vlastně byla to BO5, by the way. Čtvrtá mapa mě jediná bavila. Nebo bavila. Dalo se to, ok, dalo se to. Aby jsme si nepletli pojmy dojmy, dalo se to. No a zítra nás čeká finále. Na to se celkem těším, to by mohlo být fajn. Potom Gaming Sphere vlastně jdeme na Véču dneska. Mám strašný hlad a prej si jdeme na churros, takže... Jdeme si dát churros. Já jsem se navodila vlasy. Zháněli jsme tady nějakou přípojku, že do zásuvky. Hledali jsme nějaký adaptér a pak jsme hledali nějaký oblečení nebo obhledali. Byli jsme v obchodě, jako, takže jsem si koupila dvě trička. Ty vám pak nějak ukážu nebo uvidíme, jak bude čas. Já přemýšlím, jestli mám všechno. Asi ano. Takže já jdu streamovat takzvaně. Strašně se těším, strašně mi ten stream chyběl popravdě. Takže... See ya v Gaming Sphere. Koupili jsme si churros a je to mega chálka. Zatím se mi nejvíc na Anglii líbilo churros. Fakt dobré to bylo. Jak si užíváš Londýn? Dobrý, mají tady dobrý churros. Chcete churros? Terkou kabica. Dáme pár. No, já a o co? Já jsem starička slabá, o nic. Ne, jakože o co, chápu. Nebudu se sázet, ne. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Fakt, že jo? Ale nevím, jestli nám máš dolů. No, protože ty máš blbej úhel, vole. Mám, no. Já ti nemůžu nikdy dát takhle dolů, ti zlomím ruku o to. A nebo si jsem sám. No, tak pojď. Tak jdem. Tak čau. Čau. My se s váma loučíme, čere. Děkuju, že jste tady byli a koukali se na stream z Red Bull Gaming Sphere. Bye bye. Hello, dobré ráno. Je neděle, myslím. Je neděle, přesněji čas 7.52. A za chvilku jdeme na snídaní. Já vám ukážu zase můj outfit. Dneska jsem volila sukni a tričko a silonky a mám pod tím radši i kraťase, protože tady fouká. Vezmu si boty a... Obuju se u vás. My jdeme teďka na snídaní a potom razíme zase do města s tím, že já teďka nebudu primárně natáčet, ale budu primárně streamovat, protože má být hezky, ať aspoň něco uvidíte live. Šla jsem spát v celku brzo včera. Poraď by ne, když vstáváme, že v 7. Takže jsem celku vyspaná. Probudila jsem se v 6.45 a od té doby už jsem nespala. Mohla jsem se narvat do boty. A dneska je jakoby finále MSI. Celkem se těším. Včera mě to moc nebralo, ty první dvě mapy a ta jakoby třetí, nebo jako čtvrtá, ale pro nás třetí. Myslím si, že tam bude o hodně větší atmosféra, když je to jakoby finále, takže se v celku na to těším. Potom vlastně máme Véču a po Véči máme nějaký drinky, prý. Takže dneska to bude bomba. Musím si nastavit nějakou tašku, kterou si beru. Protože musím vzít dres, jako jsem slíbila, že v tom něco nafotím. Dívejte, taky máme krásný dres. Škoda, že mám zezadu špatné jméno. Nevadí. Ale je krásný. Hodnocení od 1 do 10, prosím do komentářů. Nehehe. Mám nějakou střední tašku, něco mezi tímto a tímto.
že toto je velký a toto je fakt malý. Takže vezmeme si powerbanku, stativ. Kdyby náhodou vezmeme hřeben, vezmeme lesk, peněženku, vezmeme airpody. Najednou je toho hodně, voněvku, zrcátko. Všechno toto jsou potřebné věci pro živobytí mimo domov. Těším se na snídaní, mám celku hlad a chuť. Snídaně tam, jako ona byla v pohodě, ale nechutnalo to třeba lípe, když si dáš snídaní v Česku, popravdě. Já jsem byla trošku smutná z toho, ale tak život, stává se. Ne vždy všude musí být všechno perfektní a jako v Česku, že? Já vypadám jak to, jak kdyby byla upír nebo někdo. Jako úplně výrazní oči a všechno ostatní bledý, to jo. No jistý men, jdu na snídaní. Vidíme se na streamu, třeba vám tady Rainy dá nějaký sestřihy ze streamu nebo něco. See ya. Zima je. Hele, tady jdeme ani nevím kam. Já nevím, jak se to jmenuje týme, ale je to hrozně hezké. Čau! Koukejte, co tu je. Tada. Tady bydlíme. Tady je hrozně hezká brr. Look at this. Jo, tady je hajza. A jak dlouhý bude tady ten stream? 16 minut? 13. Okay. Chtěla jsem vyzkoušet ten Prime. Co to je vlastně za pití, týma? Přeslazená limonáda, takže jako není o co stát, jo. Proč to má takový hype, kámo? Proč to je tak drahé? Nebo kolik to stojí? Asi 300 korun, ale to jenom v Česku, v Anglii to stojí úplně jinak, ne? Češi to prodávají za 300 korun, vydělávají na tom, vole. 30 korun nebo 30 dolarů? Korun, to je halus, no, že to tady koupíš za 30 korun a prodáš v Česku za 400. Někam jdeme do nějakého parku, jsem slyšela. My ladíme teďka. No, to teda, dvojčata, že? Mám Kenovo a... To jsem dostal. Kde? V Red Bull mi to dali, když jsme tam byli v té gaming sphere, co dostal prostě vodu v plechovce. Hodina angličtiny. This is tree. This is beautiful tree, big tree. More bingchilingos? Yes, yes. Co říkej ty píš, že to samý čiňaně, bole. Či se žerou? Pardon. Hajze, tam jde jak nějaký tajný agent. Že bodyguard? Kráčit těma ramenu. No, jestli... Tohle je nejlepší část. Co to je? Veverka. Co když mi ukradne telefon? Honzo nejesí. Jak ho pojmenujem? Já nevím, jestli mě to slyší. Slyš, má to už. Já má to už. Ahoj. Ne, počkej. Ahoj. Ok, tak tady je část tím výletu do Lomína, legit. Je, tady je nějaká voda. Teď vám ukážu Loch Ness, tam Loch Nesska příšera. Vidíte, tady máte Loch Nesskou příšeru. Je orel. Toto je Bob. Žije tady tato. Myslím, že žije. Která z nich? To vlevo. Ne, tak to nic, to je prostě dead, kámo. V čem? Jako medvídek, to malý dítě. To piče. Jak se to... To je nic sladký. Hej, že ta lobuť je větší než on? No nic s tím, ale my už se s vámi budeme loučit. Protože... Už jdeme na vlak nebo na auto. A jedeme tam. Já tady usínám. Tady je
Hello! Vracím se k vám do studia, mé jméno je Xteres, blablabla, všechno znáte, blablabla. Bolí mě nohy, z mých bod mě bolí nohy, tady z těchhle bod mě bolí nohy na tomto místě, jakoby. Co mám jako dělat? Nic s tím neudělám. No, my jsme teďka došli z MSI, došli jsme na hotel, jak můžete vidět. A já a Hajzet teďka půjdeme do obchodu najít Prime, protože to chceme ochutnat. Protože to má hype a my nevíme proč, nebo jako víme proč, YouTubeři vydali drink, viď? Ale nevím, jak to chutná a v Česku stojí Prime, že 300 korun. A tady stojí, že 30 korun. Chápeš, jaký je to rozdíl? Koukejte, dostala jsem jojo, lolkový jojo a dostala jsem, že plakát lolkovej. A já nechci. Budu s tím doma uklízet. Nehehe. Dneska to bylo fajn to lolko. Sice jsem u toho zase klasicky usínala, ale nějakým způsobem jsem to zvládla. Ne jako psychicky, ale fyzicky. A půjdeme teda do obchodu, Hezek bude asi zapínat stream, asi určitě. A potom jdeme zpátky na hotel a potom jdeme na večů, takže já si možná zdřímnu, přemýšlím nad tím. Guys, zavneme si telku, protože teďka běží major a mě zajímá, jestli tady je třeba Chrome, Twitch nebo něco takového, že bych si zapala jako na chvilku major, než půjdem. Myslíte, že se na YouTube vysílá i někde major, kámo? Oh, hovno, fakt že jo. Okej, okay, myslím si major, takže tohle si můžu už sundat. Včera jsme měli modrý, dneska jsme měli červený. Takže to zase mohu sundat. Ještě jsem vzala toto, to jsou fandítka. Kdo by nevěděl. No, možná vám natočím něco z cesty, anebo sem dá Rainy nějaký highlighty z Hajzetovic streamu. Vidíme se, be right back. To si myslím, že tady budou mít leda tak hovno. Jako. Tak ty vole. Sadra. A jo? Lo. Či je tamhle i Prime, tak máme všechno. Wow. Tak, jdeme udělat taste test. OK, takže chat. Ochutnávka za 40 liber přímo v Londýně. OK, koupili jsme Prime. Má to 25 kalorií. A je tam vitamin B. Tak, hele jo, takže tastingus, můžeš se jít čumat. To mi nějak nějakou dala sračka. Extrémně nebudu dala sračka. Takže první pochutnávka, nejlepší whole drinku. Tak. Schválně, nebudu zatím nic říkat, než to hodná. Tak to je. Myslím, že jsem si to udělal kas. Je to hrozně sladké. A jako by nechutná to ani tak jako dobře. Jako není to vyloženě špatný, ale chutná to prostě, jak kdyby vzala nějaký jojo bombon. Jak když vám mamka dělá sirup a dá tam toho, že třikrát víc než jo, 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 jo. Tak. Ochutnávka druhého Prime. Prime Hydration Drink Lemon Lime. OK. Má o 5 kalorií méně než ten červený. To bylo fakt méně dobrý. Ten je hnusný. To je fakt hnusný, jak padlá. 4 šumáky dáš dohromady do jedné skleničky, kde máš tolik vody jenom. Ten je pěkně hnusný tady. A ještě to necháš přes noc otevřený, aby z toho šly pryč ty bubliny. To nejde líp říct, ale přesně. Jak když to necháš na vzduchu prostě. Čím víc to piju, tím víc umělý to je. Mě tady jsem docela chutnul. Mě přestával. Ale jako takhle, chutná mi tak, že bych za něj zaplatil 30 korun. A to je jako strop, ne liter, korun, tak jo. Tak chat, takže budu se vás těšit zítra. A pa. Takže dámy a pánové, takhle vypadají gameři na party.
Tady je náš stoleček, my tam hrajeme Gold with Friends a takové věci. A toto je prostě v Londýně, máte tady takový, že bar, kde máte počítače a můžete se semka dojít zahrát, že úplně cokoliv. A je to prostě very nice, mají tady mega dobré drinky, sice jsou trošku solné, ale to nevadí, s ním jsem měla jenom jeden. A to je všechno. Dobré ráno, ještě mám vlas. Dobré ránko, já tady jdu ze snídaně, já jsem zabrala kafe na cestu, protože je to poslední den na tomto hotelu a taktéž poslední den v tomto státě a v tomto městě. Dneska totiž odlítáme, letíme do Česka, kde moje cesta pokračuje a s ostatními se rozděluje. Já jsem strašný poetik dneska ráno. Výborně, mám vše. Takže dneska se naše cesta tour v Londýně jakoby rozděluje. A já pokračuju do Prahy, kde moje cesta pokračuje až do středy. Jelikož jedu za Enterprise a jdeme natáčet nějaký content, nějaké videjka, nějaké blbosti. Takže tak. Já dneska jakoby ode dneška do středy spím v Praze, ve středu nějak poledne pojedu domů a pak mě konečně čeká Jim z Esty. Finally Jim, finally. No, ale co to znamená, tady tohle všechno je to, že tento vlog jakoby končí, protože v Praze není nic zajímavého, co bych vám předala sem. Takže prostě ne. Já doufám, že jste si tento vlog užili. Pokud budete chtít více vlogů, tak mi pište do komentáře, přeju nějakou zpětnou odezvu, abych věděla, či vás to baví, či ne. A uvidíme se u dalšího videa, lomeno vlogu, lomeno všeho. Nezapomínejte, že každý den streamu na Twitchi už 930 něco dní bez dio. Já nevím, jak dlouho. 900 něco, prostě to je. A v letě budeme slavit 1000 dnů a bude nějaký offline stras, takže doufám, že dorazíte na sraz, na takzvané oslavu. A vidíme se teda na streamu. Každý den na Twitchi, sledujte mě na Instagramu, sledujte mě na Twitchi, sledujte mě všude, ať vám nic neunikne a já se na vás budu zase těšit.